krásy z filmové scény. Řekl jsem, to nevadí, ale co tím myslíš, já jsem ten pravý. Kdo bude v kole tančit na parketu? Řekla, že jsem ta pravá. Kdo bude v kole tančit na parketu? Řekla mi, že se jmenuje Bill Jean, když způsobila scénu. Pak se každá hlava otočila s očima, které sněny o tom, že jsou tím pravým. Kdo bude v kole tančit na parketu? Lidé mi vždy říkali, dávej si pozor na to, co děláš. Nechoďte kolem lámání srdcí mladých dívek. Matka mi vždycky říkala, dávej si pozor na to, koho miluješ. Dej si pozor na to, co děláš, protože lež se stává pravdou, yeah. Billie Jean není moje milenka, je to jen dívka, která tvrdí, že já jsem ten pravý. Ale to dítě není můj syn, říká, že jsem ten pravý. Ale to dítě není můj syn. Nocí byl zákon na její straně, ale kdo vydrží, když je po ní poptávka, její plány a plány. Protože jsme v kole tančili na podlaze, přijměte mou silnou radu, nezapomeňte si to vždy dvakrát rozmyslet. Přemýšlejte dvakrát. A řekla mému dítěti, že jsme tančili do tří, a pak se na mě podívala, pak ukázala fotku dítěte, které pláče, jeho oči byly jako moje. Protože jsme v kole tančili na podlaze. Lidé mi vždy říkali, dávej si pozor na to, co děláš. Nechoďte kolem lámání srdcí mladých dívek. Lámej srdce. Ale přišla a stála přímo u mě, jen vůně sladkého parfému. To se stalo příliš. Lidi, moc krát vám děkuji za to, že jste dokoukali video až do konce. Moc si toho vážím. A dokonce jsem si vzal své brýle, abych vypadal mnohem seriózněji než předtím. A chci vám říct, že pokud se vám moje tvorba líbí a chtěli byste mě nějakým způsobem podpořit, tak nejlépe uděláte, pokud mi dáte odběr. Ano, je to tak. Pro vás je to možná malinkaté tlačítko, ale pro mě je to zásadní věc, která mi možná do budoucna dokáže změnit život. Tak jo,
Děkuji vám moc za všechno, mějte se krásně, budujeme komunitu a u dalšího videa se budu moc těšit. Váš Sedloň.